Jaro 2014. Dobrý den. Nacházíme se v Chodceradech. Vlevo vidíte komorní hrádek. Tady štěká blbej pes, který má být chvíli sticha, kurva, aby se tady dalo vyprávět. Na levé straně kopce proti komornímu hrádku jsou vystavěny chaty ze 60. až 70. let. Tenkrát byla taková mánie, kdo neměl chatu, nebyl profik. Jinak to je v okolí Sázavy tady, všude. Sami budete vidět, jak to krásně vypadá, když svítí slunce. Jaro je v rozpuku, kvetou višně, třešně, začínají jabka, hrušky. No a prostě postupně takhle dál. No a jako celek za mnou vidíte sousedovi zahradu.